jsem přišel z Bulharska a pracuji tady v Loxisu. Jezdím na traku, jsem skladník. A jakou jste měl dneska směnu? Noční. Noční směnu. Noční jsem šel zacvičit. Zrazu jsem si dal dneska. Jo, takže aktivní odpočinek. Ano. A chodíte sem často cvičit? Ano. A jak se vám v Loxesu líbí? No, super. Popularita nakupování na internetu i nespolehlivost dodávek motivuje obchodníky k tomu, aby své zboží vyráběli a skladovali co nejblíž k zákazníkům. Poptávka po logistických a výrobních halách je proto v Česku letos rekordní a počet hal dál roste. Co pro Česko znamená rozvoj průmyslových parků, se vydáváme zjistit na Tachovsko. Tento řídce osídlený region byl v roce 2006 spojen dálnicí D5 s Německem a od té doby tu vyrostly hned 4 velké průmyslové areály. Nacházíme se v jednom z největších českých průmyslových parků, CT Parku Bor Nová Hospoda. Provozuje ho největší český developer průmyslových staveb, společnost CTP. Co vlastně tady ta, řekla bych, změna v dodavatelských řetězcích, možná návrat průmyslu do Evropy, znamená pro CTP? My jsme zaznamenali, a je to asi bych řekl, je to způsobený tou pandemií covidu, že hodně aktivit se opravdu přesouvá na internet a potřeba, řekněme, jednak zboží centralizovat na jedno místo, být schopni ho rychle rozstřídit a co nejkratší době dopravit směrem k zákazníku. Hodně věcí bylo z Evropy vymístěno, nakupováno, řekněme, na asijských trzích v Číně a dále. A ta globální pandemie ukázala, že v tu chvíli se stáváme jakoby závislí na tomto světě. A jsem rád, že si to Evropská unie tuto chvíli uvědomuje a vrátí zpátky i část průmyslu do Evropy, aby jsme nebyli plně závislí. Asi jste zaznamenali, že se otevřel první Primark na Václavském náměstí a tady vlastně bude jeho distribuční sklad, který je jak pro tu Prahu připravený, tak samozřejmě pro Drážďany. Ta politika toho skladu a ty distribuce je taková, protože oni mají výrobky od různých dodavatelů, takže to funguje tak, že ty jednotliví dodavatelé svezou na jedno centrální místo všechny té své produkty a ta prodejna automaticky hlásí, jaký zboží nemá. Takže potom z toho centrálního skladu je vypraven jeden, řeknu, kamion nebo podle velikosti dodávka a ta veze přesně to zboží, co chybí v té konkrétní prodejně. V CT Parku Bor jsou vedle logistických skladů i haly, kde se vyrábějí součástky do automobilů. CTP sem zahraniční investory láká na průmyslovou tradici regionu, ale i na levnější pracovní sílu a nájmy, než jaké by museli platit v blízkém Německu. Někteří zdejší zaměstnanci tráví v CT Parku prakticky veškerý čas. Developer tu postavil 2 ubytovny, které pojmou zhruba 400 lidí. Lidé si mohou v CT Parku také nakoupit, zahrát basketbal, zajít do jídelny a nebo k doktorovi. Co tady lidé můžou dělat takhle třeba večer, nebo když jim skončí směna? Tak v rámci parku jsme vybudovali hřiště na Malou Kopanou. Je to plně zavlažované hřiště, takže udržovaný, řekněme, po vegetační sezónu. Nechali jsme tady vybudovat workoutové hřiště, volně přístupnou venkovní posilovnu. Řekněme, Zlatý hřeb je multifunkční hřiště, kde se dá provozovat basketbal, nohejbal, volejbal a tenis. Jaká kultura tady třeba někdy je? Kultura se domnívám, že v rámci tohoto lesoparku jsme vybudovali odpočinkové zóny, lavičky, ohniště a víme, že v rámci jakoby večerů tady je i promítání filmů a různé aktivity si v tuhletu chvíli tady nájemci provozují. My jim to neorganizujeme, ale umožnili jsme jim ty prostory. Jak příchod průmyslových parků ovlivnil města na Tachovsku, se vydáváme zjistit do Tachova a Boru, které se nacházejí blízko CT Parku. Když jsme chodili tady v noci, jako za mladá, tak tady byli většinou místní, znali jsme se všichni. Dneska mám strach pustit se do nočního života, protože vím, že tady narazí na různé národnosti. Víceméně ty lidi nepáchají špatného, přesně pořádek. Tady třeba v tom baráku bydlí asi 27 lidí, mají jednu pokojnici. Takže tak nic nesouhlasí, ne? To jsem taky pochopila, no, že vlastně jako s těma ubytovnami se nedá nic moc dělat, že prostě jako evidovat třeba, kolik je tam lidí, dobře, je prostě těžký. Ale už, já nevím, 14 let říkají všichni, ať je to státní úřad. Říkal jsem si, nic dělat. Dá. V Německu se s tím dalo něco dělat, v Rakousku, ve Švýcarsku, v Holandsku, všude, jenom u nás to furt jakoby nejde. A co by pomohlo teda?
Co by pomohlo? Víte to, samozřejmě, každý se musí nahlásit. Přechodný bydliště, tady se zrušilo přechodný bydliště, že jo? Takže ty lidi jsou nahlášený, podle mě tady z těch 25, minimálně 27 jako oficiálně hlášení, jde v Praze 4. Jo, jasně. Agentura. Agentury. A plus B, no. Agentura A plus B, no, jo, jako viděla jsem, že... Nemusí. Chceme zjistit, jak to v ubytovnách vypadá, proto jsme se v jedné z nich ubytovali. Já jsem Martin Koky a vyrábím tlumiče do Ferrari. Bydlím tady v Boru 14 dní a co jsem tady poznal pár lidí, všichni chodí do práce, jsou slušní, nedělají bordel, nic, takže všechno v pohodě. Moje práce vypadá každodenní, takže tam se musí plnit normy, dělá se 12 norma, jsou tam 3 směny provoz, ranní, noční, odpolední a je to v pohodě, lidi tam jsou taky v pohodě, jako, takže žádný stres, vůbec nic. Peníze tam jsou hezký, jako přes 30 000 tam máš každý měsíc. Jako. A jako jo, v pořádku práce. Mě to vyhovuje. Právě vycházím z ubytovny v Boru u Tachova, kde jsme dneska v noci spali. Je zajímavé, že tady tu ubytovnu provozuje stejná firma, jako provozuje ubytovnu v Nové Hospodě. A my jsme tady dneska spali jenom jednu noc, ale někteří obyvatelé této ubytovny zde žijí i několik let. Právě jdeme na radnici, která je jenom kousíček odsaď, abychom si udělali rozhovor s panem starostou. Dobrý den, Klára Votavová, těší mě. Vy jste vlastně už dlouho ve vedení obce od roku 2006, což je překvapivě zrovna ten rok, co tady byla propojená ta dálnice. A já bych se chtěla zeptat, jak to tady vlastně v té době vypadalo. Tak věřím tomu, že to byl jiný Bor, než je dneska a dříve tato oblast byla hospodářským krajem, s hospodářskou oblastí a patřili jsme i do regionu, který byl hospodářsky slabý. Tenkrát se i na to čerpali možnost národní dotace a byla tady poměrně i vysoká nezaměstnanost. Proto i v minulosti, kdy zastupitelstvo rozhodlo o vybudování průmyslové zóny, určitě nebylo úplně liché rozhodnutí, protože lidé neměli příliš možností zde zaměstnat. Bohužel dneska se to rozrostlo do tak gigantických rozměrů, že i ten progresivní rozvoj, který je, tak nedovede reagovat město svým rozpočtem, svými rozhodnutími na veškeré požadavky a potřeby, které toto rozšiřování dneska vyžaduje. Když obce odsouhlasí územní plán a prodají pozemky, nemohou už dál rozvoj průmyslových parků příliš ovlivňovat. Podmínky jejich fungování či financování infrastruktury se proto musí vyjednat předem. Vzájemnou spolupráci komplikuje také složitá struktura parků. Například CT Park Bor vystavěl a spravuje developer CTP. Údaje o zaměstnancích však mají jednotlivé firmy, které v parku působí. Za pracovní podmínky velké části zaměstnanců pak odpovídají pracovní agentury. Developer, firmy a agentury si díky této struktuře odpovědnost za problémy často přehazují. Vy jste vlastně už dříve popisovala, že jste měla problém zjistit, kolik je tady vlastně pojištěnců v této oblasti a že byl problém získat ty informace. Ano, my jsme měli problém, protože vlastně díky tomu, že tady došlo k nárůstu obyvatelstva, tedy předpoklad pacientů, tak jsme se snažili na různých setkáních zjistit, jak je to s množstvím, protože se na nás obracely pojišťovny. To se nám nikdy nepodařilo, protože s námi spolupracovalo jen pár firem a my jsme měli velký problém vůbec se dostat k tomu hlavnímu managementu. Někteří dokonce řekli, že se s náma vůbec nebudou bavit, že to nemají zapotřebí, aby řešili své zaměstnance. Máte představu, kolik tady máte zaměstnanců? Protože to číslo jsem jako viděla, že se trošku hejbe na různých letácích. Hýbe se, park jakoby je připraven a všechny ty objekty jsou dělaný na kapacitu kolem 4 000 lidí, ale samozřejmě to je plná kapacita při nějakém 2 až 3 směnném provozu. A jelikož ty některý naši klienti pracují zakázkově, ve chvíli, kdy dostanou zakázku, tak oni otevřou tu 2., 3. směnu. Takže ta průměrná hodnota, kolik lidí tady je kolem těch 2 000. Podle Tachovského úřadu práce v tomto 50 000 okrese pracuje asi 13 000 cizinců, nejčastěji ze Slovenska, Bulharska, Rumunska a Ukrajiny. Zahraniční dělníci jsou zde potřeba, protože místní firmy nabízejí asi 7krát více pozic, než je zde evidovaných nezaměstnaných. Firmy na Tachovsku nejčastěji hledají montážní dělníky, skladníky a řidiče kamionů. Mzda se u mnoha nabídek blíží té minimální. Tak tady vlastně vidíme nějaké pracovní nabídky, třeba jako v tom CT Parku Nová Hospoda.
Tady mi přijde vtipný vlastně třeba ta nabídka jako na práci, jako na přípravě potravin na laboratoři, to jsem teda viděla, že se tam dělá. A tak je celkem zajímavý, že tady vlastně je třeba o 10 000 větší mzda, než to jsem našla na tom internetu. Ale jako jak tady zmiňovala i ta paní ředitelka, oni tady prostě nepíšou takové ty nejhůř placené práce, které nejvíce míří na zahraniční pracovníky. No a pak tady míří na Čechy, takže tady vlastně ty mzdy jsou prostě vyšší. Takže vy teda začínáte v 6, ale jezdíte tam autobusem, který jezdí... Takže to je ten autobus, to je Pětko. Aha. Tady čekám na zastávce. Takže to si Loxis vlastně vypravuje ten autobus sám. To není CTP, že by to bylo pro celý CTP. Ne, to je Loxis, prostě zaplatíme se 20 korun za jednu cestu. A tak jste tam trošku dřív, než mám začínat ta směna, jste tam třeba o půl hodiny dřív. Musím být tam dřív. Třeba si udělám kafe, musím si obutit boty pracovní a takové věci. Jo. Tamhle už jsou ty haly, co? Už tamhle už je CTP. Jo, takže tady jsem já. Jaká dneska byla směna? Dobrá. Dobrá. Jak to vždycky. Jak se cítíte? Jste unavená, nebo? Dobře. No, dneska ne. Dneska Když ne. máme hodně práce, jo, ale dneska bylo. Jo. Máte třeba nějaký přestávky během tý? Máme v 9, 15 minut a potom máme oběd ve 12, půl hodiny. Co budete teďka dělat, když jste skončila směnu? Jsou 4 hodiny, nebo 3:45, tak... Tak asi budu s malou, mám vnučku, občas jich hlídám, když je potřeba. V jakém roce jste sem přišli? 2007. I vy, nebo jenom? Já jsem přijela 2008 v lednu. A to 16. ledna. 16. ledna. Jsem vstoupila na českou zem. Koupila jsem si číslo telefonní a pořád ho mám to stejně, nikdy jsem si nekupovala jiný. Dnes paní Lejla pracuje jako kmenová zaměstnankyně jedné z firm CT Parku Bor a paní Aysun se věnuje komunitní práci v kostele v Tachově. Obě nejprve pracovaly přes zprostředkovatelské agentury. Rodině se podařilo v Tachově zakořenit. Aysun má miminko s českým manželem a koupili si i dům. Stejné štěstí ale nemají všichni příchozí. Další vyspovídaný Bulhar je v Česku 9 let, stále pracuje pod agenturami, které často nedodržují zákoník práce a má strach, že přijde o ubytování. Co ta agentura vlastně všechno zprostředkovává? Jaká je její role? Да ти знаеш парите. Преведи. Това е про себе, не про нас. Искам да кажем, че моя син работи като координатор на една агентура, къде говорихме за нея. И той каза, че заплаща за всеки един човек по 250 крони. 250 крони на час. А на тебе ти дава 90 крони. Jak to v práci vypadalo, když byl covid? Техни агентури, як мишки. Какво искаш да кажеш? Спокриха се. Агентури? Да. Освободиха хората и си спокриха. Хората се питат, дай ми 100 крони за хлеб, дай ми такова. Нема една стотинка, немаш у себе да платиш нещо. A i vás propustili? Много ясно. I když máte smlouvu na dobu neurčitou, tak vás propustili na dobu covidu? Nemám. A nedali vám žádný peníze? Žádný peníze nedali. Nedali vám žádný peníze, takže byste několik měsíců tu práci neměl? Имело сме били наши пенези сме мали.
Сега на кой да се обадиш, като моята шефка е в почивка на Израел. Ale i tedy poté, co jako pán tady pracuju třeba 9 let. Je hodně takový. Tak prostě pořád jsou u té agentury. Takže tu stabilitu ani po těch 9 letech nemají. No, nevždycky je možnost prejít pod fabrikou. A pro fabrice je daleko jednoduše, by ty lidi byli pod agenturou, protože může vyhodit vždycky, když je méně práce nebo je nějaký jiný problém, tak první, koho propustí agenturní zaměstnanci. Protože agentura je zaměstnavatel, ne ten závod. Je to flexibilnější a oni i sami ty cizinci vyhledávají tu práci přes ty agentury, protože většinou mají problém s jazykovou bariérou a právě pracovní agentury mají koordinátory. Koordinátory mluvící v tom jazyku. I firmy chtějí agentury, i zaměstnanci chtějí agentury, ale vede to tady k téhle, řekla bych, dani, která prostě v případě pána vypadala, že kolik to bylo procent, jako víc než 50% mu ta agentura třeba sebere. No, tak ono, ne všechny agentury jsou špatné, takže se může stát, že vlastně jsou tady cizinci a mají pozitivní zkušenost o práci u agentury. Ale pak se právě stane, že přestoupí do jiné agentury a prostě tvrdě narazí. Jo, ty praktiky těch agentur, zejména teda s tou zahraniční účastí, většinou co my máme zkušenosti s těma ukrajinskýma agenturama, tak tam opravdu není proplácená dovolená, nemají placený přesčasy, neplatí jim zdravotní sociální pojištění. Otřesy v dodavatelských řetězcích, digitalizace a přechod k uhlíkově neutrálnímu hospodářství mohou utvrdit pozici Česka jako levné montovny Evropy, kde se v průmyslových parcích dále překládá zboží a vyrábí skladu automobilů. Jsou však také příležitostí se přeorientovat z výrobních procesů na výzkum a vývoj či marketing, které mají vyšší přidanou hodnotu. Jak to udělat, jsme se ptali Josefa Bernarda. Zároveň se teďka v souvislosti s covidem, ale třeba i v souvislosti s nějakým návratem průmyslu do Evropy, spíše očekává, že tady ty jako logistické prostory, že po nich poptávka bude dále růst. A to i ve vašem kraji, což už se děje. Je další rozvoj takových parků v regionu dále vůbec žádoucí? Ne, za mě ne. My tomu nemůžeme bránit, pokud někde je územní plán, který umožní výstavbu takového projektu. Ale jestli se mě ptáte na to, jestli je to něco, co chceme podporovat, čemu bychom se chtěli věnovat, aby to bylo více takovýchto projektů, tak to určitě podporovat nebudeme. To není ten směr, který by naše země měla podle mého názoru do budoucna podporovat. My jsme na konci svých kapacit, ať už územních, myslím si, že ty plochy, které tady dáváme na průmyslové projekty, tak by měly být lépe využity. Je jedna věc, která nám dává jedinečnou šanci, kterou už v nejbližších 20-30 letech nedostaneme. Jedna věc, kterou když si uvědomíme a která může změnit tuhletu zemi. My jako lidi tak se snažíme dneska zrušit svoji závislost. Zrušit asi nepůjde úplně na fosilních palivech. To vytváří ohromný tlak na nové vědní obory, na nový výzkum, na nový aplikovaný výzkum zejména. A co jsou ty nové obory? Já to řeknu v několika heslech, ale nevyjmenuji všechny. Tak decentralizovaná energetická síť, obnovitelné zdroje energie, elektromobilita, vodíkový pohon. Jedna velká oblast jsou ukládání energie, akumulace energie, to znamená baterie, sekundární využití baterií a hlavně jejich recyklace. Za každým tímhletím heslem, který vám teď říkám, tak se v budoucnosti skrývá obrovský výzkum, obrovské vědní obory a obrovský průmysl. Díky centrální poloze v Evropě, levným nájmům a práci je naše země pro zahraniční investory vysoce atraktivní. Příchod investorů byl v minulosti často oslavován kvůli přínosu pracovních příležitostí, moc se ale nehledělo na dopady na města či na životní prostředí. Statistiky Úřadu práce však dlouhodobě ukazují, že nezaměstnanost v České republice není problém. Problém je závislost na levné práci spočívající v překládání zboží a montování součástek.